Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme Euro Truck Simulator 2. Pojedeme z Brna do Bratislavy. Vezeme prázdnou nádrž a můžeme jít na to. Volám se. Máme tu Volvo a můžeme jet. Tak. Jo, máme brzdu a jdeme. Pokud se vám tohle video bude líbit, můžete tu dát like, komentář, odběr, budu za to moc rád, děkuji moc za podporu. Tak. Koukáme si, jestli někdo jede nebo ne. Tak, doprava. Dobrý, můžeme jet. Máme zelenou, super. Stihli jsme ju. Je to docela krásný kamion. Má to krásný zvuk. Můžete mi napsat otázky, než se co měli a tak dál. Můžeme se dát za komentáře. Píšte, co vás napadne. Máme to teď 136 km. A děkuji, že sledujete moje videa. S cestou asi natankujeme. Už vidím, že bude benzínka s parkovištěm, když tam natankujeme. Máme docela blbý počasí. Nějak v té hře je zataženo. Zvenku je slyšet nějak trošku silnější vítr. Trošku přesuneme rychlost. Měl bych jet podle pravidel. Jak budou pokuty lítat kolem chvilku. Naštěstí my to neplatíme. Platí to. Vím, pro kterou dělám. A jak se vypíná motor. Jo, dobře. A nevypnu motor, to jsem zapomněl. Jo, takhle. Omlouvám se za takový zmatek. Tak natankujeme plnou, stejně to naplatíme. Nastartujeme a jedeme. No. To máme vypnout motor, ručku a jdeme.
Pojďme do Bratislavy. Jsme na hranicích mezi Českem a Slovenskem. A na Slovensku se jede 90. Konečně. Tam nacpeme, jsem tam, ještě se nám to nepovedlo. Pojďme doprava. Máme to ještě 55 kilometrů. Aktuálně to máme být ve 17:35, takže o půl šesté. A začínám nám pršet. To se zapíná. No. Takhle. Má byla nevoda. Jak jsem to zase dlouho nehrál, tak nevím, kde mám tlačítka na volantu. Který co dělá. Jsme v Bratislavě, jestli se napletu, myslím si, že jo. Tunel. Zase překračuju rychlost. Doufám, že mě dobře slyšíte i tu hru. Jdeme do levého kruhu. Budeme odbočovat vlevo. Bratislava. Do pravého kruhu. A doprava. Doleva. Máme červenou.
Na zeleno. Takže to stihneme. No. A doleva. Objevili jsme prodejnou Mercedes-Benz. Entra. A máme si, zaparkujeme si. To dáme. Nelehký. Teď to. Super. Vynikající. Vydělali jsme 60 na 1500. A pokud se vám tohleto video líbilo, můžete tu dát like, odběr, komentář. Budu za to moc rád. Já vám děkuji, mějte se krásně a ahoj.